Give a damn about a hater when I feel like it. Not today, not today, not today, not tomorrow. Tady je Lucka Play z TV a po dlouhý době si zahrajeme Brawl Stars. Podíváme se do shopu, co tam mám za free. Už jsem to docela toho nehrála, ale pořád to umím. Takže, ukáž, jo, tohle je docela dobrý. Skiny, no, pěkný, pěkný, kuři. Já na to nemám. Toto sakram. Takže, zahrajeme si showdown a dáme si solo. A otevřeme si big box. Takže, 3, 2, 1. A 3, aha. Tam nic nebude. A, to je jedno. A mám na tohle. Takže jdem hrát. Ne. No tak, tohle se mi docela nepovedlo, no. A to jste neviděli. To je igán. Takže, jdem hrát. Doufám, že to tady vypadá pořád stejně. Kam jdu? Saka, kam to ještě pokončí? Nezabíjej mě. Jaká vypadá, že mě jde vypadá? Vysoké. To sakra mě nějak vypadává ve finále, to je jedno. Sakra. Nevadí. Tak, play again. Dáme. Tak a jdem hrát znovu. Tak. Že řeknu vám, že já už jsem to fakt dlouho nehrála, takže. Tady je krabica. Pojď ke mně. Ne, to ne, pane, ne. Čeky. Ne, to je nějaký ten týpeček. To se musím nějak ochránit. To fail a pak se to, nevím. Já jsem skočil úplně blbě, sakra, dej si to. Milé. Jo. Dej si to! Ne, sakra. Proč? Minus dvách, jo. Play again, zase dáme. Nebo jenom exit. Tak a změním si ho. Dám si... Tohle ne. Kdo by mohl být tak dobrý? Vždycky ještě jednou, já se... Jo, fakt ho tam mám, to je jedno. Tak jdeme s toho. Takže v té knížce, já jsem to viděla někdy na YouTube, že v té knížce má toho Spike'a. A on tam ho fakt má. Takže je docela hustý. Tak.
Tak, mám dva. Flower star, flower! Ježiš, tady jsem nějaký. Já jsem ho zabila. Je ten medvěd na nějak hodně těchno. Sakra. Musím nějak taktické a politické. Mám ho. Kámo, dobře já. Kde je ten, co je tady té? Jo, mám ho. Jo, první místo. Jsem první, jo. Jo, jsem dobrá. Tohle je dobrá, no? Tak, co to bylo? Co to budu dělat? Takže. Nehraje nikdo? Někdo. Takže já jdu chát. Tam takhle se. Takže. To jsem... Ježiš, to mě tam. Tak to mám. Tak to, ne. Ach jo. Myslím to... Tak se vám jí na stůl a jdem na to. A to vždycky. Tak, už budem. Nečítá úplně pomalu. Jo, tam je. To ne, pane. Sakra. Tak to si dám radši tuhletu. Jo a lidi, už nám zbývá jenom 9 těch. Tam těch, aby jsme měli další, ale nevím, co to bude. Počkám, tak. To je nějaké. Ten je silnej. Kdy mě napadlo, že by jsem si dal Leona. Ten je docela dobrý. Takže, jdem na to. Jdem na docela dobré, protože ten dlouho mám docela hra. A mám ještě to, že si můžu udělat svoji tu. A ne. Půjdeme. Takže, mám 3. Já vím, kde je.
takže. Mám to, ne, sakra. Tak. Já čekám na něco, až třeba zahrmí. Ne, on má to. To má to, ne. Ne. Dobře, ono. A. Sakra. A ten jsem trefný. Jo, dobře, to je docela, jo, a budem si, jdem se to umýt dál. Takže, jdem tohle. Tak, dej to tam. Nevím, co máme, jo, takže dnes. 3, 2, 1, teď. Nic. A jak mám tohle? 3, 2, 1, teď. Čekám. Nic, no. Tak on berem po 300, pane bože, to je tak hodně. Kam jenom to, co ani nic neudělá. Co to stojí? Tak to já asi nebudu. No, a to bylo prostě tím všechno, takže zatím čau.